Rozsáhlé území bažinatých pralesů na jižní hranici Venezuely s Brazílií patří k nejpustějším na světě a je pro vědu dodnes prakticky neznámé. Jeho dominantou je pohoří Neblina s nejvyšším vrcholem v celé Amazonii. Západní hranici této oblasti porostlé neproniknutelnými bažinatými pralesy tvoří řeky Rio Negro a Brazo Cassiquiare. Zde v roce 1800 získal Alexander von Humboldt od indiánů zvláštního primáta s krátkým ocasem, kterého popsal jako Cacao melanocephal, česky Uacari černohlavý. Uacari byl později pozorován i na několika dalších místech povodí řeky Rio Negro. Kůže z Humboldtova holotypu se však cestou do Evropy ztratila. Jeho taxonomický status i rozšíření ve Venezuele tak zůstaly záhadou až do dnešních dnů, protože jeho výskyt se v lokalitě objevu již nikdy znovu prokázat nepodařilo. Malíř a biolog Jan Dungel začal na jih Venezueli systematicky pronikat v roce 2004 a již při prvním pobytu, stejně jako v roce následujícím, se s Uacari často setkával podél řek Barie a Yatú. Jeho indiánští průvodci dvě opice, které jsou běžnou součástí jejich jídelníčku, ulovili a měl tehdy možnost Uacari přesně zdokumentovat, namalovat i vyfotografovat. Bylo to tehdy vůbec poprvé, kdy byl jejich výskyt v této oblasti zaznamenán a teprve později objevil stejnou opici primatolog Jean Bubli na brazilské straně Nebliny. V roce 2008 ji popsal jako nový druh Cacao hosomi, česky Uacari neblinský. Po roce a půl jsme znovu zpátky na Bárii. Je teda situace poměrně zkomplikovaná, protože voda asi o 3 metry výš, tak udělá tábor. Naštěstí jsme našli tohle místo, které znám z dřívějška, ale jinak je všechno naprosto zatopené. Bude to těžké. Zatímco v severní Brazílii byl Uacari neblinský pozorován jen vzácně, v nedotčené oblasti na jihu Venezuely ho Jan pozoroval pravidelně. Naposled se do pralesů pod Neblinou vrátil díky grantu nadačního fondu Neuron s podporou fotografky Radany Dungelové a dokumentaristy Vladimíra Šimka. Oba již mají velké zkušenosti z pobytu v nejodlehlejších koutech Amazonie, ale přesto podaří se jim Uacari konečně nafilmovat a vyfotit v jeho přirozeném prostředí. Slyšíme je všude kolem nás, ale jsou prakticky neviditelné ty opice, je to strašně těžké. Ale je tady celá tlupa, minimálně 15-20 opic. Slyšíte je. Hned první dny všechny překvapilo nečekané množství Uacari podél břehů řek a lagun, pro které Jan nenalézal vysvětlení. Vzhledem k výjimečně příznivým okolnostem se však výpravě podařilo pořídit historicky první záběry Uacari neblinský. Opice to však nijak neusnadňovaly. Při spatření člunu blesku rychle mizely z interiéru lesa. Umíněné sledování několika rodinných skupin po dobu 3 týdnů však nakonec přineslo své výsledky. Expedice zaznamenala také několik zajímavých postřehů z jejich chování, komunikace a potravních návyků. Konečně jsme získali docela přesvědčivý důkaz o tom, co žerou Uacari mimo jiné. Žerou tady tento plod, který mu říkají místní lidé Coco de Mono. Toto jsou ty ořechy, které jsou uvnitř a když jsem to zkusil na chuť, tak je to strašně hořký. No ale v opici jim to velmi chutná. Jsou tady na těch stromech neustále. Skála Culimacare na břehu řeky Cassiquiare je vzdušnou čarou asi 150 km západně od ní, kde výprava mapovala výskyt Uacari neblinského. Do bažin na protějším pravém břehu
expedici přivedla snaha konečně potvrdit existenci Humboldtova Uakary Černohlavého v místě jeho objevu, o co se Jan pokoušel už několik let. Po dvou dnech hledání v bažinách kolem říčky Guarapo však výprava odjíždí, aniž by Uakary byt jen zahlédla. Po kolikáté už. Na zklamání však není čas. Průvodci hlásí, že v nedaleké indiánské komunitě chovají dvě mláďata Uakary, která lovci získali zde na pravém břehu. Zrušení roste, přesně odtud totiž pochází Humboldtův objev. Nečekaná souhra šťastných okolností konečně také umožnila odběr biologických vzorků k analýze DNA, které se ujme laboratoř Alfordské univerzity ve Velké Británii. Jak s tamním klimatologem Jeanem Bublim dlouhodobě svůj postup konzultu, stejně jako s příslušnou vědeckou institucí ve Venezuele. Toto drobné mláďátko Uakary, které jsme našli zde v indiánské vesnici, je pro nás vlastně strašně důležitý, protože je to od dob Humboldtových před 200 lety úplně první důkaz toho, že tato opička na pravém břehu Kasikiary žije a ten Humboldtův druh, který on popsal, pochází podle jeho deníku z tohoto břehu. Na rozdíl od Uakary, který jsme pozorovali na levém břehu Kasikiary, má tato opička zlatavá záda, kdežto ty opice, které jsme, nebo Uakary, které jsme sledovali na protějším břehu, byly celé rudé, čili pravděpodobně to úplně jiný druh. Po více jak měsíci pobytu v lidmi dosud neobjeveném koutě Amazonie naše expedice končí. Podařilo se nám prokázat existenci dvou druhů Uakary ve Venezuele, přivést biologické vzorky k analýze DNA a po více jak 200 letech dokumentovat výskyt Uakary černohlavého v místě, kde je objevil Humboldt a kde se od té doby jejich výskyt nepodařilo prokázat. Vracíme se tedy nejen plní zážitků, ale také z poznatky, které jsou pro vědu zcela nové.